Pojď na ty láčů, pojď. To tam vláklo. Kde se
skandovali hesla jako veterán české školy, nebo ať je prezident Beneš, dobrý chutlenem. A poté jsme dali do centra a po potuce s policií se schromáždili na České ulici tady právě. A prvášky vytká z policií a s vědečními studenty pak ta demonstrace byla rozhodná úplně. Připomínku těchto událostí a zároveň jako vzpomínku proti komunistickému režimu uspořádali studenti na 50. výročí těchto událostí demonstraci v Praze. Ve 4 hodiny odpoledne 17. listopadu 1989 se na Albertově sešlo 15 000 studentů s transparenty, které odkazovali na soudobou situaci. O hodinu později se průvod se zapálenými svíčkami vydal na Vyšehrad, kde na slavině položil květiny a svíčky u hrobu Karla Hynka Máchy. Zpěvem státní hymny skončila povolená část demonstrace. Účastníci se rozhodli do Opatelovy ulice, kam směřoval pětní pochod i v roce 1939. Nacisty však byli poprvé zastaveni bezpečnostními složkami. Průvod se však otočil a vyrazil na Vltavské nábřeží, kde se mělo začal přidávat další lidé. V 7:30 pohotovostní klub veřejné bezpečnosti zahradil demonstrantům cestu po druhé, a to na národní třídě. Jiný oddíl sboru národní bezpečnosti zahradil cestu účastníků z druhé strany a znemožnil jim odejít. Stejně tak byly obsazeny okolní ulice, takže ozbrojené složky průvod zcela obklíčili. Účastníci si sedli na zem a položili před sebou vlajku, zapalovali prskavky, dávali příslušníkům SNB, viděli na taxislové štíty a vzdedali ruce na znamení toho, že nemají žádné zbraně. Zadní policejní koridor účastníky stále stlačoval, až do čtvrtě na devět se dál do pohybu i před ní, a bezpečnostní složky začaly studenty mádit pendlí hlava nehlava. Nastal zmatek, lidé nevěděli, kdy se odtud mohou dostat. Musí nemohli vznikat a hrozilo ušlapání. Státní národní bezpečnost vytvořila uličku, kam byly demonstranty tlačeny a kde byly nadále děti a na konci uličky někteří z nich zatýkáni. Ve 21:10 byl prostor národní třídy vědný. Opomínal žádili ozbrojené služky a útočili na všechny, kdo se tam nacházeli. V 10:30 pak na místo vyrazili první sanitky a začali ošetřovat zraněné. O pár minut později začali lidé na místo vynášet první květiny a zapalovat svíčky. Již tento večer se začala po Praze šířit informace, že na národní zemřel student Martin Šmík, která se však později ukázala jako falešná. Zraněných však bylo naštěstí stovek. Československá média však o události referovala pouze povrchově a o žádné masakry nebyla řeč. Novopražští občané se tak o akci mohli dozvědět pouze z zahraničního rozhlasu či vídeňské televize. Ale přinesli se opět do listopadu 1989 tady v Brně. Zde, stejně jako v celém zbytku republiky, bylo 17. listopad první. Večer se však řada lidí dozvěděla z zahraničního rozhlasu zprávy o tom, že ta zahraničská demonstrace, která byla následně rozehnána a při zásahu bezpečnostních služeb zemřel jeden ze studentů. O víkendu se začaly scházet skupiny studentů a rezidentů. Nejaktivnější studenty Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, kteří již od víkendu ustanovili prozatímní stávkový výbor a v pondělí již plnohodnotný zvolený stávkový výbor, který se stal koordinačně pro další výbory. V listopadu 1989 stalo centrem brněnského revolučního dění náměstí Svobody. 10 dní od 20. listopadu do generální stávky 27. listopadu konaly denní demonstrace, které se zúčastnily tisíce lidí a cítilo se kvíče. Agitovalo se za zvolení Václava Havla československým prezidentem, nebo tu probíhalo volební kampaní před prvními svobodnými volbami v roce 1990. Oddělení na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity si podíme hlavně při nastavení úrovní hlavní budovy.
nacházíme před budovou, kde nedávno štěstí byla lékařská fakulta Masarykovy univerzity, ale v té první polovině 20. století tady byla německá technika. A v kritických dnech, ta je důležitá, protože v kritických dnech jak Mnichova, tak i v dnech předcházejících celé okupaci Československa v březnu 1939 hráli právě studenti německé techniky v první poměrně zásadní roli, protože aktivně vlastně se bouřili, pochodovali městem s prapory s hákovými kříži a snažili se vlastně vyvolávat konflikty a nějakým způsobem narušovat vlastně ten život v tom státě. A technika pak vlastně, ta německá technika, jako jedna z mála škol, fungovala po celé období války a profilovala se jako jakási výkladní skříň toho německého nacismu v Brně. A pak v roce 1945 na druhou stranu byla zrušena a bylo to učiněno dekretem prezidenta republiky a její majetek pak právě naopak připadl těm českým školám. A následně zde sídlila právě lékařská fakulta Masarykovy univerzity, a kterou vlastně za války silně zasáhly ty nacistické persekuce. A můžeme zmínit například jména popravených profesora Karla Hory, asistenta Jana Jebavého nebo umučeného profesora Miroslava Křivého. Co se studentů týče, tak za všechny můžeme uvést například Františka Potůčka, který se vlastně v době svých studií podílel na činnosti mnoha různých studentských spolků a po obsazení a likvidaci zbytku Československa se okamžitě vlastně zapojil do odboje proti okupantům a i z toho důvodu vlastně se původně z kolejí odstěhoval do soukromého bytu v září 39 a na koleje vlastně se vrátil jenom kvůli volbě studentské samosprávy, ale právě k jeho smůle se ta volba odehrávala 16. listopadu a trvala až dlouho do noci, takže on se už potom na ten byt, ve kterém se skrýval, nevracel a tím pádem bohužel byl toho 17. spolu s dalšími asi 250 studenty odvlečen do koncentračního tábora. A v průběhu války potom vystřídal spoustu různých věznic po celém protektorátě, včetně třeba Mírova na Hané, a kde se seznámil se svým spoluvězněm z vedlejší dcery, což byl shodou okolností bývalý předseda vlády československé Rudolf Beran. A nakonec vlastně se Potůček dočkal osvobození v dubnu 45 ze strany Američanů a po válce vlastně medicínu mohl dostudovat. Udělejme nyní krok o 50 let napřed a poslechněme si příběh jednoho ze studentů medicíny v roce 1989. Jedná se o vzpomínky Štěpána Rusína, který byl o kritickém listopadovém víkendu v Praze a pak se zapojil do revolučních událostí v Brně na lékařské fakultě. První dny stávky byly dost nepříjemné a vyčerpávající, protože lékařská fakulta byla opravdu dost kosnatělá. A zvlášť na mém oboru, na pediatrii, byli lidé, kteří s tím nechtěli mít nic společného. Když jsem v pondělí ráno běžel do dětské nemocnice říct ostatním, ať tam nechodí na přednášku, protože se stávkuje, sice souhlasili, ale pak obešli budovu a když už jsem je neviděl, stejně na přednášku šli. Já jsem byl v těch dnech členem stávkového výboru, měl jsem na starosti tiskové středisko a distribuci všech materiálů, které se v té době tak horečně tiskly. Hlavní dva věmy, které mi z té doby zůstaly, jsou nadšení a únava. Pokud jde o reakce kantorů v prvních dnech stávky, byly dost hrozné v porovnání třeba s Proudou, kde se ze studentů a profesorů vytvořila poměrně jednotlivá masa a ti, kteří nesouhlasili, alespoň neotravovali. Když jsme u nás šli za kantory, o kterých jsme si mysleli, že by mohli být protirežimovně naladění a že jsou dobří, tak i ti nás vyhodili, snad až na akademika Nečase, který dal k dispozici svoji katedru. Ale i on byl vlastně spíš takový úhoř. Všichni se báli, byli nepříjemní a snažili se nás zastrašit. Proti studentskou opozici tam vedla ruštinářka, která nechávala nic náhodě, tady den přímo vyhrožovala. Proto i do stávkového výboru se museli lidé hodně hledat a dalo dost práce přesvědčit k tomu. Třeba pár lidí ve stávkovém výboru se sešlo ze všech ročníků, zpočátku se však ani neznali. Já vás nyní poprosím, aby jsme se přesunuli k Filozofické fakultě.
Tak my se momentálně nacházíme před budovou Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a tady v těchto budovách vlastně ještě v letním semestru roku 1939 úplně normálně probíhala výuka, ale už tehdy někteří vyučující a profesoři byli vlastně v hledáčku gestapa. A počínaje 17. listopadem vlastně do té budovy jak studenti, tak profesoři absolutně ztratili přístup. A gestapo začalo s prohlídkami veškerých místností a kabinetů, a kde hledala vlastně důkazy o zapojení těch profesorů do odbojové činnosti. Příslušníci gestapa byli úspěšní mimo jiné třeba v případě Josefa Tvrdého, kterého v prosinci 41 potom přivezli do tábora v Mauthausenu. Tam už jakoby, jako pán v letech byl nucen pracovat v lomu a tu řadci ho mrazí polévají ledovou vodou. Následkem čehož zemřel už po několika měsících v tom táboře. Mezi další zatčené a popravené pedagogy patřili například Jan Uher nebo Vladimír Groch, kteří se vlastně tímto obětováním života vysloužili k pojmenování blízkých brněnských ulic. Jak víme, Grohová je tady tahle a Jana Uhra je vlastně paralelní pořád výš. A co se týče studentů opět, tak poměrně známý je příběh studenta Filozofické fakulty Františka Pavelky, který se zapojil do odbojové činnosti. Následně pak v lednu 40 uprchl z protektorátu přes Slovensko, Maďarsko a tou balkánskou cestou až do Sýrie, odkud se potom dostal do Francie a kde vstoupil vlastně do československého exilového vojska. A po porážce Francie byl pak v červnu 40 evakuován do Anglie, kde poté vstoupil do služeb britské armády a v říjnu 41 se skočil jako parašutista do okupovaného Československa, kde měl úkol navázat spojení s domácím odbojem. Ovšem už za 3 týdny ho dopadlo gestapo a dlouhodobě ho vyslýchalo, ale on zůstal statečný a žádné zásadní informace neprozradil, čímž pádem potom v lednu 1943 byl sťat gilotinou. Se Filozofická fakulta stala centrem studentského revolučního dění. V čele stávkového výboru stál Jiří Boráč, současný vedoucí Ústavu filmové a audiovizuální vědy. Spolu s dalšími studenty, jako byl Jan Sládek, Roman Švanda nebo Igor Fitz, se napojil na pražské dění a už během neděle 19. listopadu se stavili stávkový výbor. Filozofická fakulta byla jedinou, kde tento orgán tvořili kromě studentů i učitelé. Jednalo se o Dušana Šlosara, v jehož pracovně výbor zasedal, dále s Zdenkou Rusínovou a Janou Jeníkovou. Večer už vyhlašovali stávku v brněnských divadlech. V pondělí 20. listopadu byla vyhlášena studentská stávka. Studenti na dvorečku Filozofické fakulty diskutovali a vzájemně si vyměňovali informace. V poledni bylo zorganizováno na dvoře fakulty shromáždění studentů ze všech brněnských univerzit, na kterém se sešly stovky lidí. Studenti Jiří Boráč a Roman Švanda při této příležitosti vyhlásili týdenní protestní stávku. Ve středu 22. listopadu pak byl zorganizován pochod všech studentů od Filozofické fakulty Centrem až přímo k Janáčkovu divadlo a toho průvodu se zúčastnilo na 10 000 lidí. O středě se stávka stala okupační. Vedení fakulty mělo ke stávce jednoznačně negativní postoj a snažilo se ji neustále narušovat. Zamykali fakultu, vypínali proud a muzeí hrozili policejním vyklizením. Během stávkových dnů byla výuka nahrazena různými přednáškami lidí, kteří dříve nemohli veřejně vystupovat, a diskuzními kroužky, které se věnovaly soudobné situaci. Zároveň v Brně probíhala informační válka, kdy studenti vylepovali plakáty a veřejná bezpečnost zastrhávala. Kolem fakulty hlídkovali bezpečnostní složky a studenti se báli, že vejdou na akademickou půdu a všechny je zatknou. Studenti i učitelé dávali všem svoje působení nejen na univerzitě.
Studenti okupovali filozofickou fakultu až do 28. prosince, kdy byl zvolen prezidentem Československa Václav Havel. Na filozofické fakultě se scházel koordinátní stávkový výbor brněnských vysokých škol, pozdější zástupce všech vysokých škol tady na Moravě. No a vy máte smysl, nemá, kde musíte se do toho nadesít. Tak my jsme dorazili k budově fakulty stavební vysokého učení technického v Brně. My jsme se vlastně doteď zmiňovali především o osudech studentů a vyučujících a zaměstnanců humanitních oborů nebo potažmo pak Masarykovy univerzity, ale ty události obou těch 17. listopadu samozřejmě zasáhly a potažmo si vybrali oběti i v řadách techniků. Ze začátních 17. listopadu tady na RUT a přímo na fakultě stavební si můžeme jmenovat například Jaroslava Zemana, což byl student zeměměřičského inženýrství, který byl začen jako spousta jiných sušových kolejích. Následně byl potom vězněn v Oranienburgu a poté byl převezen do koncentračního tábora v Mauthausenu, kde zemřel 23. června 1941. A kromě zatýkání spojeného zavření tedy vysokých škol, řada členů akademické obce právě z technik tvořila i struktury domácích a zahraničních odbojových organizací. Jedním z vězněných a popravených vyučujících vysokého učení technického byl například Vladimír Němec z Ústavu anorganické chemie. Ten se zapojil do odboje jako člen moravské sítě petičního výboru Věrně zůstaneme a byl v říjnu 1945 začen za spolupráci s sovětskými franšivisty. Následně byl vězněn v Brně právě v konicových kolejích, kam se zastavíme následně, a potom se staného soudu v lednu 1942 byl odsouzen k smrti a byl transportován taktéž do Mauthausenu, kde byl 7. května 1942 popraven. Podobně se stalo i dalším akademickým pracovníkům VUT, například můžeme jmenovat asistenta Jaroslava Mechose, který byl zapojený do obrany národa. Ten byl začen taktéž v říjnu 1941 a taktéž skončil v Mauthausenu, kde zemřel. A do organizace Obrana národa se zapojila také z řada posluchačů učení technického, například studenti strojního inženýrství Rudolf Brusil a Zdeněk Koželuch. Ti byli začeni už v březnu 40, následně byli vězni jak v Sušilových, tak v Chounicových kolejích a dalších věznicích a následně čehož některé z nich na podzim 42 zemřeli. A řada posluchačů české techniky se následně potom stala v exiluci ve službách britského královského letectva. Můžeme například jmenovat studenty strojního inženýrství Jana Tesaře, Václava Hanka a Josefa Šanderu, nebo studenta stavebního inženýrství Miroslava Mucha, ano, posluchače architekt Jaroslava Poledníka. Bohužel nikdo z nich se osvobozeného Československa nedožil, protože padli v boji. A těmto i dalším jmenovaným je věnován hned několik pamětních věcek, která lze nalézt v areálu do filozofických fakult. Sametová revoluce probíhala ve velké míře především na humanitně zaměřených fakultách. Ovšem, zúčastnili se i také studenti technických oborů, právě tady proto stojíme před fakultou stavební. Například fakulta strojního inženýrství v pondělí 20. listopadu, kdy přijel z Prahy student Damu Jakub Špalek, iniciátor studentských protestů s informacemi o tom, co se stalo v Praze, reakce byly spontánní. V každém ročníku se studenti shodli na dvou zástupci, kteří vytvořili základ budoucího stávkového výboru. Těchto 10 studentů přestoupilo před všechny komunisty z fakulty shromážděné ve velké aule. Tam museli obhajovat své postoje. Na stranu revolucionářů se pak postavili dva akademičtí pracovníci, a to Jiří Spousta a Tomáš Šikola, což celou aulu šokovalo a ukončilo to výslech studentů. Do čela studentského stávkového výboru se postavil Evžen Sobek. Zajímavé je i rozpoložení stran zapojených do revoluce,
výrobně fakulty svého inženýrství. Zatímco ve třetím patře zasedá členové komunistického výboru, tak v desátém patře klubovně svazu socialistické mládeže zasedali non-stop a zasedal stávkový výbor. Studenti kromě jiné činnosti, o které jsme se zmiňovali už na zastávkách u předchozích fakult, měl největší materiální podporu protisk stávkových letáků, plagátů a karikatury. Děl generální stávky pak podnikl velký společný průvod z technologického parku na náměstí Svobody. Nyní se přesuneme k praktické fakultě. Vidíme se u budovy právnické fakulty, což je vlastně jedno z nejsmutnějších míst, které je spojené s nacistickou okupací Brna. Celý ten příběh té okupace vlastně a právnické fakulty začal už v březnu 1939, kdy se ve Vídni shromáždila skupina asi 120 příslušníků gestapa z Vídně a i z jiných částí říše, kterým bylo řečeno, že jsou vybráni k důležité akci právě mimo hranice říše. A ti byli potom přesunuti do Brna, kde vlastně vytvářeli lokální velitelství a po dočasných sídlech na ulici Orlí a Mozartově pak v roce 40 dostalo gestapo k užívání právě tuto budovu. A gestapo si vlastně kompletně představilo celý vnitřek podle vlastních potřeb, vytvořil si tam kanceláře i místnosti pro výslechy, mučírny i cely. Ale nacistickému bezpečnostnímu aparátu vlastně nestačila ani kapacita téhleté poměrně velké budovy, takže do budoucna bylo v plánu postavit přilehlou další věznici pro téměř 400 osob. Za nacistické okupace celé průčelí tady té budovy zdobil několika metrový nápis Deutschland siegt an allen Fronten über Europa, neboli Německo vítězí na všech frontách v Evropě. A kromě toho nacisté také na fasádu umístili velké písmeno V, které jejich propaganda používala hojně jako symbol vítězství z latinského Victoria. A tímto místem vlastně prošlo během války množství lidí, které je dneska v zásadě nezjistitelné. Byli sem sváženi vlastně z celé Moravy, protože se jednalo o zemské velitelství gestapa. Bylo to jednak kvůli výslechům, jednak i kvůli v úvozovkách soudním procesům. A vzhledem k tomu, že odsouzení vlastně byli často odesíláni k okamžité popravě právě do relativně blízkých Kounicových kolejí, tak v podstatě nemáme možnost zjistit, kolik lidí opravdu touto budovou prošlo a kolik lidí tady si vytrpělo. O Kounicových kolejích si pak řekneme něco dalšího, až se k ním dostaneme. V rámci brněnské sametové revoluce je jim britský řetězec, který se zorganizoval 26. listopadu. Jeho cílem bylo propuštění vězně Petra Cibule. A byl to také signatář karty 77 či zakladatel literární summit z datové edice Půjčuj, rozmnožuj, rozšiřuj. Právě za tuto edici byl v roce 1987 obviněn a uvězněn v brněnské věznici. 26. listopadu, den před generální stávkou, vytvořili brněné řetězenických rukou, který se z náměstí Svobody táhl zasněženým Brnem až k Bohunické věznici. Tady lidé dlouho protestovali proti Cibulkovu vězení, až ho bachaři vyhodili rovnou mezi ně. A oni ho na rameno donesli přímo na tribunu revolučního náměstí Svobody. Diskutovali o denní v Praze,
a plánované kroky, kterými se k stávkovému hnutí připojí. Na kolejích zavládlo nadšení, ale i strach, protože se nevědělo, jak se k situaci postaví ozbrojené složky. Studentka archivnictví Dalia Bonková na to vzpomínala tak, že nepropukla žádná hysterie. Naopak lidi byli spíše hrozně spokojení, že se už něco stalo. Na kolejích byla hrozná pomoda a trošku i patost. Když večer odcházela, spolužáci ji doprovázeli na zastávku, protože se báli, že by na ně mohla zaútočit SMB. V neděli se neinformovaní studenti vrátili z chvíleného víkendu u rodičů do svých pokojů a začali se přidávat k diskuzí a zapojovali se do celkového dění. Ještě se ale vrátíme zpět právě do roku 1939. Stojíme totiž před místem, které se zapsalo jedním z nejhorších způsobů do dějin perzekuce českého národa. Zde v Kolínských kolejích si totiž v lednu nacisté v lednu 1940 zřídili vězení a na nároží pak popraviště. Ta budova jim relativně vyhovovala, protože nebyla zase tak daleko od centra a na druhou stranu byla relativně odlehlá a navíc přeměna těch 200 studentských pokojů ve vězeňské celi nedala za stolik práce. Ovšem, mříže na okrech se objevily až v roce 1942, do té doby byla vlastně okna zatřena bílou barvou a pokud se některý z vězňů objevil v oknách, byla vidět ta silueta, například jenom kvůli tomu, aby se musel zahlednout někoho z blízkých, tak stráže měli kolonní palbě. Vězni se tak snažili, aby se jejich zprávy o utrpení z této věznice dochovaly. Můžeme uvést například jednoho židovského vězně, který už od roku 1943 sepisoval svůj příběh svou vlastní krví na toaletní papír, ale zemřel bohužel pro 4 dny před osvobozením Brna a ty zápisky se nedochovaly. Popravy se zde prováděly především ověšením a nebo zastřelením, to pak zejména do toho starého práva. Mezi těmi jednotlivými bloky pod grafikem svatého Václava byly ke stěně umístěny pytle s pískem a dřevěné desky, kde právě byly prováděny ty popravy zastřelením a na druhé straně pak stály šibenice. Z těch šibenic minimálně jedna se dochovala, dneska je depozitáři muzea města Brna na Štulberku. A za námi, kde nyní můžete vidět právě pamětní desku, se nacházel pověstný nezvaný píseček, kde vlastně Kat přivedl vězně a střelil ho do týla a on tak na peng proužku písku vykrvácel. A takto zemřelo mnoho vězňů tady z Kalnice v Kolíně, mimo jiné až v dobu 45 i teprve 11 letý Miloš Prudil. A celkem zde bylo zabito na 700 osob. Já bych nyní na tomto místě poprosil na uctění všech obětí této nacistické perzekuce o minutu ticha. Tak a já bych nyní poprosil hlavní organizátorky tohoto průvodu, Denisu Maňátkovou a Katku Holíkovou, aby tady za Masarykovou univerzitu položili věnce. Masarykova univerzita dnes letos navíc ke všem těm výročím slaví 100 let svého založení. Jinak po válce smutná historie tohoto místa pokračovala vězením brněnských Němců, z nichž mnozí byli antifašistického zaměření a za okupace trpěli za svoje protivnářské postoje a následně prostě skočili do Němci. Obyvatel Sušilových kolí každopádně postihl ten stejný osud jako ostatní české studenty.
což znamená, byli pozatýkáni a uvězněni. Jejich budovu pak taktéž zabralo gestapo a své si zde vytrpěli zejména příslušníci odbojové organizace Obrana národa. Můžeme z nich změnit například jejího zemského velitele, což byl brigádní generál Bohuslav Šatička. Potom tomu je taky pojmenovaná jedna tady z blízkých ulic. Dohromady v rámci likvidace českého školství bylo deportováno do různých koncentračních táborů a věznic okolo 1200 českých studentů, z toho asi 300 z Brna. Následně byly vysoké školy nejprve uzavřeny na dobu 3 let a potom po nástupu zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha bylo oznámeno českým představitelům, že české vysoké školy už zůstanou uzavřeny trvale. A možnost studovat dostali Češi opět až s osvobozením Československa. Nyní bychom si měli připomenout i šťastnější okamžiky, které jsou spojené s následkem 17. listopadu, a to listopadu 89. Hned 20. listopadu proběhly v Brně první demonstrace a bylo založeno občanské fórum, které mělo 15 členů, z nichž 3 byli studenti. V Brně se od toho dne konaly každodenní demonstrace a setkání obyvatel, a to v podvečer na náměstí Svobody, které bylo pokaždé zaplněno až po Zelený trh či Moravské náměstí. Ovšem skutečnost, že v čele revoluce jsou jen studenti, herci, disidenti a inteligence, nestačilo. Jako nejnutnější se ukázalo získat pro událost i brněnské i mimobrněnské dělnictvo. Studenti tak podnikli spanilé jízdy po městě i okolí a přesvědčovali občany k tomu, aby se přidali ke generální stávce, naplánované na 27. listopad. Ta proběhla mezi 12. a 14. hodinou na celém území Československa. Ve všech městech a obcích samozřejmě, ve většině továren, podniků a institucí. Na náměstích probíhaly manifestace, většinou organizované místními občanskými fóry. Lidé nosili na oděvech trikolóry v národních barvách, probíhaly diskuze o dalším společenském vývoji. Generální stávka se stala zásadním zvratem. Od té doby už bylo pravděpodobnější, že revoluce, která později dostala jméno sametová, povede k pádu komunistického režimu, demokratizaci Československa a svobodným volbám. Na vysokých školách se začalo učit až od jarního semestru, přičemž zároveň došlo k proměně studijního řádu a vypuštěním či zavedení některých nových předmětů do spektra nabízených kurzů. No, my jsme tímto došli na konec našeho pochodu, věnovaného jednak 80. výročí nacistického útoku na české školství a jednak 30. výročí sametové revoluce. Před již více než čtvrtstoletím to byli právě studenti, kteří byli věrni svému odkazu nebo odkazu předků z roku 39 a začali opět za svobodu bojovat. A je potřeba, abychom právě my, studenti, neustále hájili ideály svobody a demokracie. Proto má smysl i tahleta naše vzpomínková akce, od které si slibujeme, že pomůže rozšířit povědomí jednak o zvěrstvech páchaných totalitními režimy a jednak i o tom, jak proti ním bojovat. A já bych vám rád za všechny pořadatele i za Masarykovy historiky moc rád poděkoval, že jste si nás přišli dneska poslechnout a prošli ten pochod s námi. A nyní si společně zaspíváme českou, slovenskou a studentskou hymnu. Yeah.
Jo, ale tak...